Takže ahoj lidi, z dalšího mého dílu. A teďka momentálně jsem ve hře World of Tanks a mám tady svého bráchu a on prostě, když mluví, tak to strašně tady šumí. A v minulém videu, jak to bylo no comment, no tak tady, teď to vidíte úplně stokrát líp, protože natáčím bandicamem a ten bandicam je úplně superovej. Takže jinak dobrý a co bych ještě mohla říct. Bráchovi se to teď zapíná a může vás pozdravit. Ahoj. A on zrovna jí, takže asi nebude. Tak já ho pozvu a půjdeme za IS a on má Amaximo 445. Tak. Mole. Jo, takže Amaximo 445, tady je to vidět. Tak dáme boj. A máme tady horský průsmík. A brácha je samozřejmě lepší než já. No, tak jako bych nerač ukradl účel. A kde seš? Kam jedem? Jeden tam za tebou? Můžeš ho mluvit trochu? Yes. Když tak mi to píš do chatu. Já ti to budu psát do chatu. Tak jeden teda tam je na tu stranu, jak jdeš ty i jak seš ty. No dobré. Čekí na mě, jo? Aloha. Jero, haló? To neslyším. Tak my to tady vyjedeme a tady pojedeme asi nahoru, že Jaro? My tady to pojedeme jakože tady. Tadyhle a tam nahoru pojedeme. Cože? Hele, tvůj předek. Jaro, tvůj předek. Napiš do chatu něco. Jero, pojď do něj! Jero, helfni ho do toho do... Aha, on už cítil tak hned. Hej, jedeš tady nahoru, její základně, nebo jedeš tady tím spodem? Ale my jsme říkali, že pojedeme nahoru, tak pojď, jedem nahoru. Viděl nás? Tolik jsem ubral, dobře já. Tak už natáčíme 4 minuty, 29, 30, 31. A co bych řekl, že teď, my jsme vždycky psali World of Tanks první díla, tak, ale teď píšeme World of Tanks, taková ta čára. A třeba EP 1, EP 2 a teď bude myslím EP 4, nevím. A jinak teď jsme přestali hrát Team Fortress, ale brácha to furt paří, protože on je hrozný. A hraje na Vovku, jak jsem teď natáčel ještě před tímhle.
před No Comment a předtím jsem natáčel Vovko a na tým Vovku, jak jsem hrál za toho druida, no tak ten už neexistuje, teď mám Pandu 70 a toho Humana. Ta panda je myslím kouzelník, takže mák, a ta panda je, jo, takže panda je kouzelník a human je hunter. Jaro skill? No, pokud mi robíš jeden, no takhle. Na ranu, ne? Jo, na ranu, ale na kill vás. Ty už bys ho dal na ranu. No. Hej, dáme PS Shift 5. Ty už obsazuješ? Bude chceš. Yes. To PS Shift... Ne, to ještě nechcípu. To nedá pokor. Yes! Dáš ho? O, borec, ty. Pomoc. Budu mi dát si dva killy. Pojď do něj! Jo. Má dva killy. Borec, pojď obsazovat, dělej. Jeden. Musíme to obsadit. Tak na náš už nemám. Jestli teda... No nemám. Killneš ho? Please, killni ho. Oh. Pojď, obsadili jsme základnu, yes. Kdo myslí, že dostane víc expu? Může být, že dostane já víc expu. Tak 27 tisíc, aje. Když dostal víc expu, jak to? 510 kolik dostal? 387. Tak, zahrajeme zase za... Jaro, ty máš jenom dva tanky, že? A ta druhá je Matřilo, takže my půjdeme znovu za JSK. Já nemám víc. No, za sedmičky. Já za JS, jej! To je dobrý, ale víš co, nechápu. Já tak dám toho Black Prince, možná. Hej, ale víš co, já nechápu. Je malý novka. Víš co, já nechápu, že desítky hrajou, když za jim nemůžou expít. Co? Že desítky nějací hrajou, když nemůžou expít. Jo, no, no. No, ale oni dostávají ty free expy. Tak jako... Nebo aby bylo třeba. Tak taky, dívej, tady máš toho. Je z trojku. Aha, já si myslím, že je to ta 112. A 112 je taky koupenej tanga za goldy a taky toto. Hej, jedem tady, jo? Já jdu za tebou. Je to... A nebo? Já jdu tady za tu... tady ta SU-152 je sniper a on bude určitě snipit, takže já jdu za ním a budu taky snipit. Hej, je to dobrý tank? No nevím, kam jde zas. Já jsem ti říkal. Je můj. Já si pojedu za toho osmičku. Oni jsou tamhle, takže my jedem. On se tady já. No ale se zadu ho můžou killnout. No ale se zadu... Do něho asi nepůjdu, že? Hej, taj, pojď. Jdeš? Nemůžu na něho, já budu snipit. Já budu taky snipit. Jsem sniper. Yes! Kill! Já vím. Proto já musím